Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jaké společnosti nám budou od pondělí 11.11. 11. ukazovat se výsledky za třetí kvartál roku 2024. Už opravdu velké množství společností nám své výsledky ukázalo, ty největší big technologické společnosti nám výsledky ukázaly vlastně už minulý týden. A my se podíváme ještě na další společnosti, stále nějaké jednotlivé tituly, tam jsou samozřejmě zajímavé. Některé společnosti mám i já ve svém portfoliu, takže rozhodně budu sledovat. A jak už víte z videa pátečního, tak se v současné době dívám dokonce i na nějakou novou společnost. V tomto případě se jedná o REIT společnost, která se vlastně zabývá nákupem a stavěním vlastně logistických nějakých vlastně skladů, průmyslových hal. A takovýchto nemovitostí. Jedná se vlastně o společnost z Česka, Domicient má v Nizozemsku společnost CTP, které se teďka úplně moc nedaří. Doufáme, že se vám tedy toto video bude líbit. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si prosím nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Dnes tedy netradičně se podíváme na výsledky v kalendáři na stránce Bulios, kdo by měl zájem, tak právě na této investiční sociální síti je opravdu plno zajímavých vlastně článků. Potom samozřejmě tady máte možnosti udělat si vlastní watchlist, vytvořit si portfolio tracker, případně právě se podívat na ten kalendář, ve kterém máme jak výsledky, tak i dividendový kalendář. A my se podíváme na oba dva tyto kalendáře. Kdo by měl zájem, tak v části premium se může dostat na jejich umělou inteligenci, Stockbot 1, Akademie, Octagon, Flash News, to jsou ty zprávy, na které se díváme v pondělí a v pátek, a potom Fair Price Index, tedy férové ceny nejsledovanějších akcí a společností. Takže doby na zájem, dole pod máte zvací odkaz na tuto investiční sociální síť, skupinu. A my jdeme právě na ten část tady kalendář, kde jsou výsledky a dividendy, kde se podíváme, Výsledky od pondělí před otevřením trhu. Jako vidíme tady první českou společnost. Společnost Čes nám bude ukazovat své výsledky. Dále tady vidím před otevřením trhu společnost Bayer, které se úplně moc nedařilo. Dále z těch známých viděl například společnost Continental, dále společnost Monday, a to je asi všechno. Po uzavření trhu jsem tady ještě z těch zajímavějších a známějších viděl čínskou společnost uh, Bit Company Limited. Potom v úterý, před otevřením trhu, tu jsou známější a zajímavější společnosti. Vidíme například společnost The Home Depot, dále společnost Spotify, společnost Shopify, společnost ze sektoru farmacie AstraZeneca, dále společnost C Limited. Potom společnost Allianz, vlastně pojišťovna, máme tady i mobilního operátora Vodafone, dále společnost Tyson Foods, společnost z Číny Tencent a potom, jestli jsme tady viděl, ještě tady vidím Mitsubishi, Siemens Energy a potom v úterý po uzavření trhu, tu z těch známějších vidím například společnost Occidental Petroleum, společnost Suncorp Energy, a to je asi z těch známějších pro mě tedy společností všechno. Dále tedy ve středu. Při otevření trhu tu máme další telekomunikační společnost jako Vodafone, tady máme společnost, sice vypadá to, že je to T-Mobile, ale je to společnost Deutsche Telekom. Dále jsem tady viděl společnost Orlen, o které jsem mi uvažoval, že bych do svého portfolia e, zařadil, protože využívám jejich čerpací stanice. Budu vám děčný, pokud i vy mi třeba napíšete, že využíváte je nebo nějakou jinou čerpací stanici. Teďka u pana Žižky, Vojta na YouTube kanále byl rozhovor s panem, který založil ono, čerpací stanice, takže rozhodně doporučuji mějte si poslechnout. Dále ze sektoru vlastně energie nebo utilit společnost RVE, dále jsem tady viděl společnost Porsche a ještě někde tady jsem viděl společnost CyberArk Software před otevřením trhu ve středu po uzavření trhu tu z těch známějších i společnost, kterou mám ve svém portfoliu, ale teď už nehodlám přikupovat, je to společnost Cisco, kterou jsem nakoupil za rozumnou cenu, dividenda tam byla ještě v té době přes 3%, PI bylo v řádu do 15%, takže ta cena rozhodně byla pěkná, bylo to v období covidu, možná potom i trošičku po covidu jsem nakoupil. Dále společnost New Holdings, kterou dokonce do svého portfolia zařadil i známý investor a portfolio manažer Warren Buffett do Berkshire Hathaway. Dále ve čtvrtek při otevření trhu mě určitě bude hlavně zajímat z tohoto týdne a to je společnost Disney. Rozhodně jsem zvědavý, jak dopadne u nich počet předplatitelů, protože v tomto týdnu vydala své výsledky společnost Warner Bros. Discovery, kde ten nárůst předplatitelů byl o nějakých 6 nebo 7 milionů, takže opravdu krásné čísla, takže uvidíme, jak se bude řešit společnosti Disney. Samozřejmě nejenom co se týká Disney+, Plus, streamingu, hulu a dalších jejich částí, ale hlavně obecně celkově příjmy zisky, ale investory bude samozřejmě zajímat i toto, zda jim roste počet předplatitelů. Dále z těch známějších čínská společnost JD.com, dále jsem tady viděl společnost Siemens, společnost Brookfield Corporation, ještě jsem tady někde viděl společnost, potom E.ON, tady vím společnost Net Edsy. a dále společnost E.ON. Na to jsem třeba taky uvažoval, že bych do svého portfolia zařadil. Nejedná se tedy vlastně jako společnost ČES s tím, že oni mají ČES výrobu i e, distribuci, ale EON má vlastně jenom tu distribuci a prodej, takže vám natáhne přípojku a potom vám vlastně tu elektřinu, případně e, plyn prodává. E, teď jestli říkám správně, jedná se o společnost rakouskou nebo německou, zase že rakouskou a když jsem se díval na to právě danění těch rakouských společností, tak i když tady vynedá právě pěkně, hrubá, tak potom, když jsem si to prostě odečetl, to danění plus něco bych ještě musel i do daní v České republice, tak už mi to potom nepřišlo zas tak zajímavé. I když třeba si myslím, že je to rozhodně skvělá společnost a věřím, že někdo z vás má právě i u tohoto vlastně distributora svoji vlastně uh, síť vlastně uh, zabudovanou, případně i od nich vlastně tu přípojku uh, vytvořenou, ale vlastně je i vlastně, jak vám říct, uh, zákazník společnosti E.ON co se týká elektřiny a plynu. Potom v čtvrtek po uzavření trhu tu vidíme další společnosti, ale ani jednu z nich neznám. Třeba těch známějších tady vidím, třeba ten Applied Materials, ale potom jsou tady další společnosti, které třeba vůbec neznám ani nestuduji. A potom v pátek z těch známějších tady vidím například společnost Alibaba. Rozhodně jsem zvědavý, protože. Teďka vlastně nám zase ta cena vyklesla pod 100 dolarů, kolem úrovně 94-95 dolarů. Tam by třeba šlo zase zvážit nějaký e, první zase nákupek na pomalinku zase budování trošičku pozice. Kdyby to samozřejmě šlo k těm 90, bylo by to zajímavější, ale i tak si myslím, že kolem té úrovně pod 100 dolarů to může být dobrá cena. Teď se jdeme podívat na ten dividendový kalendář, stačí zde kliknout na dividends a hned se dostaneme zde, kde vidíme výplatní dny u společností. Z těch známějších, co jsem tady viděl pro sebe, tak tady byl Texas Instrument, potom jsem tady někde viděl ke konci týdne, tady jsou nějaké společnosti, ale ty upřímně neznám, ale ke konci týdne až pátek jsem tady viděl Očko která mě vyplatí dividendu, abot Laborties, kterou máme v svém portfoliu, potom je tady Ebby, Procter Gamble, Costco, co je tady dál, Kinder Morgan, společnost Accenture, Morgan Stanley, Colgate Palmolive, General Dynamics, Hormel Foods, Stack, další rýt Costco, Ali Financial, EPR Properties, další rýt a ještě společnost, Marsh and McLean uh, Companies. Jo, takže já, co se týká dividend, tak dostanu až v pátek, takže potom bych mohl třeba zvážit někde nějaký nákup. Já třeba to Očko i ABOT, vlastně ABOT se mně zdá, že mám pouze u FIA, ale Očko mám třeba i u ITORA, e kde by šlo třeba uh, zvážit potom nějaký třeba nákup. Zase za 10 dolarů uh, uvidíme. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Mrkli jsme se na společnosti, které budou mít právě v příštím týdnu od pondělí 11. Výsledky stále nějaké jednotlivé jména tady jsou. Nejsou to pouze společnosti z Ameriky, jak vidíte, ale i společnosti vlastně z Evropské unie nebo z Evropy a z Číny, jako Alibaba, JD a další. Pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte. Moc vám za to děkuji. Každý like noc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Napište, kterou z těchto společností právě budete v tom příštím týdnu sledovat. Já tam mám třeba i čes, ale ten už nehodlám dokupovat právě z těch vlastně politických rizik, co se týká uh, České republiky, ale jsou tam i další jména, pro mě asi nejzajímavější bude Disney, Budu vděčný, pokud mi napíšete, která z těchto společností se vám vlastně zdá nebo budete právě sledovat, tak rozhodně napište. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už další dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si prosím nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, a což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho prosím nezapomeňte zakliknout. Kdo má zájem, může si zakliknout i zvoneček, tím dostanete od YouTube upozornění, že je tady nové video. To je tedy z dnešního videa všechno. mějte se hezky, přeji vám pěkný zbytek víkendu, pěknou sobotu a neděli a budu se těšit u dalšího videa na skrýnou. There's a company behind every stock. If the company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.